Dobrý den, dneska to bude historie obce Bošovice na Vyškovsku, které jsou poprvé zmíněny v listině olomouckého biskupa Jindřicha Zdika už v roce 1131. Toto městečko je známé především tvrzí založenou na pomezí 15. a 16. století, koncem 16. století byla rozšířená. Dominantou Bošovic je kostel svatého Stanislava, založený kolem roku 1600. Kostel je dnes situován neobvykle ve směru sever-jih. Na kostelní věži visí tři zvony, dva jsou dokonce rozloupány ručně, což je dobře, jsem rád, že se tam zvoní ručně. Jeden je rozloupán na motor a dva jsou rozloupány ručně, to se mně velmi líbí. Přeji hezkou sváteční neděli, nashledanou.